už to je oficiálne, takže... Čo je oficiálne? Môžeme aj ohovárať. A nahrávaš? Mluvám. Jasné. O piči. Tak ja som mu napsal, ne? Že normálne dielka mu môže byť aj více jak jedno. A čo ideš používať? Dobre, ja beru svoji stranu, jo? Správam. Chlapci, ale ja tu sám zase to bylo. Dobre, tak je zamestnejte, ja si spíšim. Ty, kurva jedna. Berem. Pod mojí stranou, nechoď tu teď na vrch. To dělal trvá, když půjdeš. Teraz jsem už hore. Tak. A tu je koko, tu je, a do piče. Dobre, dobre, skáčem, skáčem. Jo, to ti zadá. No. Tyhle, ty děláš takovou okliku. Ty kokos, ty kade jdeš? A ma začal naháňat do piči, tak jsem přišel z dola. Já si to, který jsem ti říkal. Dobrá, jsem rozhodla, že... No kurva, ale pol hore do piči, to kde jsem mal jistý. Říkám ti spodem, vždycky na okolo běž. To je lepší, jak ti tam zajistím. Bacha, jsou z pravé strany. Dva. Sniper, a jdem z toho. Nás, už bere, už bere. Hej, jde z dola. Jehoj. Sniper mám. Torač. Idem za tebou, aby som mohl video. 360, jeee. Je môj. Tu svojí stranu, jo? Je nejaký doprovod tady? Vysílač jeden na ně. No hej, hej, hej. No to říkám. Skočil dolů. Idete za ním? Nej. Jenom musím zůstat se mnou, ale. Sniper je u loži. Je na střeše. Hej, vidím. Už sniper je u loži. Čochni do piči. A už ma zajebal. Ne, maj sa. Ježiš, chudá, pri HC naučte hrať, jo. Ten Poliak napísal, že hack, ale HC no. Napísal. Je to debil. Ten naučí hrať a pak už je. Nevím, jak spadla ta známka. Radar. Kurva, 3-0, jsi zabil. Kempí tam jeden zatím, za to bednou, jejich vysílače. Laguje to, ne? Jo. To asi na mňa píše teraz. Jo. Chvala mňa. Vlastne nás týka. Je tady, tam slavný.
chlapi. Čo bolo? Ale... Štuntman, nebuď ticho. Štuntman se soustředí, má nulu, ne? Capture the enemy relay. Koncentrácia forever. Čo len dávam pozor u nás. Dostal stranu. Radar. O, ide. Tam go. A ten by před toho dobře. Se tam zakempil pokud. Neboj. Do piči. Uzerant. Co hrát ten Tetris, jak jsem mu napsal, víš? Tetris. Ale bohada na Nokia, víš, 3310. Pokus, mua. Zdochni, kokot. Ne, bouchla ta krabice pitoma. Nechaj ho, jaj do piče. Dobre, máš ho. Ja som mu chcel dať vykrútiť krk, vieš, preto som za ním bežal. Čakal som, kedy sa mi ukáže to tlačiť, to by som ho rýchlo stlačil. Hej. Len blbec. Ešte dobehnem. No. Je tam dole. Jo. Další útek. Nero odešel. Chtěl se to balit do očí.
Mám. To je, jak on to hraje? Aha, to ještě 100 bodů. Jo, zas bez míření, to úplně miluju. That was world class, gentlemen. To bylo pěkné. No. Dalo se, no, škoda, že poutíkali.